Protože se tam Gremsovi nechce se to kolo, ne, tak je to Grem, Sajter a pak je tam Spáta. V této dráze na Havířovské tahanci odstraňují road racingu, to znamená jezdce, kteří jsou specialisty právě na tyto v poslední době hodně jezdci začínají oddělovat na ty, kteří jezdí motodromy a na ty, kteří se zaměřují právě na do grand finále je náročná, ovšem v tuto chvíli stále čekáme na Aleše Nechvátala se na Kázavou, který pojede pro to. Ano, je to tady, Aleš Nechvátal je přesvědčen, na to dokáže, a to Kristiany Merko dokáže skončit na místě. Samozřejmě vítězové uspálí gumy na trati, tak jak je to zvykem, ale nám ještě jde také o další pořadí a o šestého pořadí kategorie do 600. A tady je to těsné, Liverpool to těsně uhájili před Cintrem, který je pátý, šestý bude Tomeček, tady je Tomeček a čekáme na vítěze, takže čekáme na vítěze. Ale se spátal se zraní nevádí, náš dělník je zatáčen, je tady. Říkáme Boudel, a samozřejmě očekáváme Richarda Sedláka, který za malou chvíli půjde jako druhý. Je to tady, Richard Sedlák, ještě předěl, to malý a je druhý. To stát celkově podíl na a Svoboda celkově na místě všech kategorií do 640 cm. Vidíme na obrazovkách naše natáčení, to byla velká sláva, která je tam